Dobrý den, vítejte u našeho temného videa. Dneska nebudeme hrát hru nebo nějaké podobné tohle a tohle, ale dneska nebudeme číst creepypasty, ale něco českého. Tady, jestli vidíte, mám tady přichystanou černou sanitku 3x a dost. Je to něco jako creepypasty, ale je to prostě z Česka. A my si dneska přečteme několik příběhů. Jdeme na to. Tragický omyl. Tohle se stalo těsně po revoluci v jedné vesnici u Liberce. Žil tam starý hostinský s manželkou. Jejich syn kdysi za komunistů emigroval do Ameriky. Dobře se tam uchytil a začal podnikat. S rodinou se ale kvůli úřadům nemohl stýkat. Nemohli si vyměňovat ani dopisy. Když železná opona po letech konečně padla, vydal se syn zpátky do Čech. Protože chtěl své staré rodiče překvapit, navštívil nejdřív sestru, která za ním ráno přijede a představí. Nejdřív navštívil sestru, omlouvám se, která bydlela v Liberci. Bouřlivě se s ní uvítal a dohodl se s ní, že rodičům připraví překvapení. Večer se inkognito, to nevím, jak se to čte, ale je to nějak jako tajně, asi, nevím. Jo, tajně ne. Je to jako neznámě, se ubytuje, prostě, že se představí, nebudu říkat, že je jejich syn, takže nějak tak. Ubyté v jejich hostinci a sestra za ním ráno přijede a představí ho. Jak řekli, tak udělali, jako patomat. Ano, přesně tak. Syn přijel do rodné vesnice a zazvonil u hostince. Rodiče ho po těch letech samozřejmě vůbec nepoznali. Tím spíš, že se jim představil pod falešným jménem, jako americký turista. Když ale domnělého Američana ubytovali, všimli si nadité peněženky plné dolarů. Protože byli chudí, popadla je lakota. A když se host uložil ke spánku, rozhodli se že ho zavraždí a okradou. Starý hostinský se v noci připlížil do pokoje. Ubil domnělého cizince sekyrou, obral ho o všechny peníze a tělo hodil do řeky. Ráno u hostince zazvonila dcera a ptala se rodičů, zda včera někoho neubytovali. Otec i matka se vymlouvali a tvrdili, že ne, nikdo to nebyl. Sestra začala být nervózní a když rodiče dál zapírali, přímo se zeptala, zda tam nepřijel anglicky hovořící cizinec. Rodiče zapírali dál. Ale sestra to nevydržela a prozradila jí, že šlo o její dávno ztraceného syna. Celá věc skončila v tragédii. Otec se na místě oběsil. Matka zašílela a později si v psychiatrické léčebně podřezala žíly. Takhle to dopadá. Tak to prostě dopadá. Tak, já myslím, že bychom si mohli přečíst další příběh. Všechny nemusí být tak strašidelné, ale většinou taky, jo, takže jako Klidně si tady můžete přeskakovat, že nemusíte to číst takhle, protože ty příběhy to nenavazuje na sebe, to jsou prostě příběhy.
A já zrovna jsem tady, tak abych to asi několik toho přečet, chci to mít přečtený, tak si přečteme třeba tohle. Prase a prsten. Neříkejte mě, jestli tam někdo bude zasnubovat s prasetem, no. Tak, můžeme jít na to. Tohle mi vyprávěla jedna studentka. Když jsem byl na stáži ve Slovensku. Byla kdysi na brigádě v jednom ze řeznictví. Tam mi jedna kolegyně vyprávěla tuhle docela drsnou historku. Ta kolegyně prej kdysi pracovala na tržišti na náměstí, kde prodávali levný maso z Bosny. Dost lidí ho tam chodilo kupovat, protože bylo fakt laciné. Jenže jednoho dne se u vedlejšího stánku strhla mela. Tak se tam šla podívat a uviděla, že řezník, který zrovna porcoval prasečí vnitřnosti, našel uvnitř zlatý prsten. Milášku? Ne, tak to vůbec nebylo. No a zjistilo se, že to vepřový maso bylo importovaný z míst, kde nedávno zuřila ta válka. Vesnice, odkud byla ta prasata, byla bombardovaná. Několik lidí bylo zabito. Zbytek lidí utekl a ta prasata tam zůstala. Dlouho neměla co žrát. A když byla už dlouho hladová, prolomila plot a sežrala mrtvole, který tam leželi po tom bombardování. A tak se na to tržiště dostal ten prsten. Od té doby tam ta kolegyně odmítala pracovat. Takže prej není dobrý na maso šetřit a kupovat podezřelý maso. Obzvláště pokud je z Bosny. A je tady ještě na to zvláštní, nebo docela hodně strašidelný, že ty příběhy nejsou inspirovány, že nejsou inspirovány, nebo jsou inspirovány, ale co to zase tady blábolí. Prostě ty příběhy, jste si řekli, že tohle je docela pravdivý, ono to jako pravdivý je, skoro všechny příběhy jsou pravdivý. To tady jsme četli tragický omyl, tak tohle by se mohlo stát. To v těch letech určitě. Takže tak. My si přečteme další příběh. No počkejte, no, tohle je dobrý příběh, to vám přečtu. A jmenuje se Arabské tričko. Tak. Kamarádky. Turistky v Turecku. Všude kýble stánků s hadrama. Tak si každá zakoupila triko s arabským nápisem. Takové ty vlnovky. Co je na tom podezřelé. Pak se vydali do hotelu a celou cestu byla terčen posměchu místního obyvatelstva. Až v hotelu jim recepční lámanou angličtinou vysvětlil, že na těch tričkách je nápis "Jsem tupá kráva, která neví, co má napsáno na triku." Tak to je mrtě tohleto, jako... Jsem tupá kráva, která neví, co má napsáno na triku. Tak to se jim povedlo, jo. Mrtě, tyjo. Smrt v bazénu. Jedna dívka se při koupání na pražském koupališti na Petínce rozhodla potápět a dostala se příliš blízko filtrace, do které se jí zamotaly vlasy. Načiž se utopila. Krátký, ale... Dobrý. Milenecká pomsta. Na konci jejich vztahu se ona rozhodla v pomstě. Připravila šunkové závity z vejce a naplnila jimi garníže.
Poté, co se odstěhovala, on záhy zaregistroval zápach. Nechal postupně všechno vypadat. Přebrousit parkety, teratizovat byt a tak dále. Ale nic nepomohlo. Pološílený se rozhodl bytu zbavit. Kvůli smradu nemohl dlouho najít kupce a nakonec ty hluboce pod cenou koupila právě ona. Když se nakládá zařízení bytu do stěhovacího vozu, všiml si, kdo si, že mezi nákladními věci byly ony. Když tak, kdybyste mě slyšeli jako ne špatně, myslím, jako asi mě budete slyšet dobře, ale kdybyste mě slyšeli jako málo. Kdybyste mě prostě slyšeli málo, ne jako špatně, že třeba když jsem čet třeba Creepypasta Boogeyman, tak jsem to tak jste mě asi slyšeli líp, protože já teďka nemám sluchátka, protože já to neobleču, tak když mám ten klobouk a masku, abyste mě neviděli. Haha, já jsem anonym. Tak jsem tady vzal nejstarší mikrofon, co mám, víte, takže nevím, jak mě budete slyšet, ale jako slyšet mě asi budete dobře, ale nevím, jestli mě jako budete slyšet dobře. Možná, že budu slyšet tak na 7 let, ale to se stává. Bohužel to je mikrofon za 5 korun, a který jsem kupoval v Tesku. Ne, nevím, taky něco stává, ale už je starý. Dobře, jdeme dál. Telefonní pomsta. Jedna holka se prý rozešla se starším chlapem. Tak to už bývá, samozřejmě. U kterého bydlela, protože si našel ještě mladší milenku, se kterou odjel na dovolenou a svoji ex nařídil, že může být se vším příslušenstvím, telefonem, internetem a podobně ještě 14 dní používat. Ale pak je musí bezpodmínečně vypadnout, protože se vrátí. Když se týpek po 2 týdnech vrátil, byt byl opravdu prázdnej a vše tam vypadalo v nejlepším pořádku. Jenom bylo vyvěšený sluchátko od telefonu. Tak ho jenom zavěsil a pomyslel si, že ho asi špatně položila. Když si volala taxíka, aby ji odvez pryč. Ale za měsíc mu přišel účet za telefon asi na 100 000 korun. Ukázalo se, že milá ex ještě než odešla, vytočila číslo nepřetržitý telefonický předpověď. Počasí někde v Japonsku nechala to vyvěšený a se štyčenou hlavou odešla. Ty vole. Tak to jí zatleskám. Ty vole, 100 000 korun, no. Ale on, kdyby to nezaplatil, tak asi přijde exekuce, nebude moc používat telefon, no ty vole. 100 000 za telefon, za 100 000 by si z toho koupil, ne, musíš zaplatit telefon. Dobrý. No, jedeme dál. Telefonický trik. Potom je. Jo, dobrý. Ne. Dobrý, už je tady jenom poslední. Telefonický trik. Tak. Včera se mi vybavila ještě jedna historka, která se vyprávěla, no samozřejmě. Je z doby, kdy ještě nebyly mobilní telefony a samozřejmostí nebyla ani pevná linka. Pamatuju si, jak mimo rodičů někdo vyprávěl, že prý někoho zazvonil telefon a v něm se ohlásil někdo s žádostí, že by rád nechal vzkaz Honzovi. Dostal odpověď, že je to patrně omyl, že tam žádný Honza nebydlí, ale nenechal si to vymluvit a zanechal nějaký vzkaz ve smyslu 6 u kina. Ti lidé tomu dál nevěnovali pozornost, dokud nezazvonil telefon znovu a neozval se. Dobrý den, tady Honza, nenechal mi tam někdo vzkaz? Takový nedobrovolný záznamník.
Tak. Zatopený kostel. Když přečteme tuhle historku, kdo jinému kopá, sám do ní padá. Tak tyhle dvě přečtem, bylo by to vše. Se kouknu tady, jak tak dlouho natáčím, 15 minut, to je dobrý na creepypastu, na čtení knížky. Takže dobře, zatopený kostel. Mezi návštěvníky koupaliště na Hostivařské přehradě, ano, je občas slyšet temné varvání, že je při nižším stavu hladiny nebezpečné plavat do samotného prostředku vodní plochy, no už vím proč. Údajně zde totiž nedávno našli utopeného plavce s roztrženým břichem. Když policie pátrala po příčině úmrtí, zjistilo se, že na dně přehrady leží zatopená vesnice i s kostelem. Když v létě voda klesne, příliš nízko hrozí zde vážně nebezpečný zranění o špičku kostelní věže, která tam na dně pořád stojí. No tak ty vole, tam jsou pěkně vole. Třeba vezmete ty plavci, tak udělat kraula, na kterém byl ukazuje nebo jim spadne kůžka, tak si vezmete, že jak jdou rychle, třeba kdyby tam takhle zkoušel, se tady, no a ty vole, to muselo bole. Já si roztrhne břicho a ještě nefouze. No, tak to je nic. A nic, pokračujeme dál. A propíchnutí matrace nebo nafukovacího člunu o jeho špičku, tak prý v létě není vůbec nouze. Tak máme tady poslední dnešnímu let's play. V dnešním videu máme poslední pastičku. Kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá. Tato historka se údajně stala před pár lety ve Strážnici. Jeden chlapík šel z práce a peněženka s výplatou mu spadla do kaluže. Doma proto rozvěsil bankovky na prádelní šňůry, aby uschly. Za chvilku přišel soused na besedu. Seděli, popíjeli, vykládali a když si byl návštěvník odskočil, všiml si koupelně přikolíčkovaných peněz. Hostitel, který byl známý jako velký fanda do počítačových technologií, prohlásil, si pořídil novou barevnou tiskárnu. Aby se mu investice vyplatila, zkouší s ní falšovat tisícovky. Soused pochválil věrohodnost padělku a podezřelé brzo se vytratil. Za 4 hodinky vykopli dveře policisté a scháněli se po ilegální penězokazecké dílně. Dotyčný pochopil, odkud vítr vane. A ducha přítomně prohlásil, že tiskárnu právě půjčil inkriminovanému sousedovi. Zásahová jednotka se tady přemístila dům dál, kde místo tiskárny objevila nenahlášenou aparaturu na pálení samohonky v nejlepším provozu. Tak, dobré. Ještě něco úplně nechápu. Tak toto byla knížka Černá sanitka 3x dost. Určitě se v této době bude číst další díl. Tak to samozřejmě nepřečtu pár příběhů a neuzavřu to jako, to je pozorovat. Tak já se s vámi rozloučím, doufám, že se vám toto čtení líbilo. Zanechte like, klidný komentář a čau.